Svodka událostí o zjištěných případech za dobu od 00 do 24 hodin na území obvodní správy SMB Praha. Dne 26. tohoto měsíce v 06.30 došlo v Praze 3, Kamická 27, k loupežnému přepadení nezletilého Jiřího Nehody. Na rozdíl od 2 místech. Kdy se to stalo? Je to tak 6-7 hodin. Takže po půlnoci? Asi tak. Mohl si to udělat sám? To těžko. Někdo ho musel pořádně praštit do hlavy. Čím? To nevím. Ale vy si nařídíte pitvu a ta vám jistě poví víc. Kdo to je? Tady správce hostel. Pan inženýr Moravec. On tady bydlí? V pátém patře. Má nějakou rodinu? Ženu. Už jí to někdo řekl? Ještě ne. Tak tam půjdeme, ne? Ale on bydlí v tom pátém patře sám. A jeho žena? A má svůj samostatný byt. Tady v 16. Dobrý den. Dobrý den.
Bezpečnost, můžeme si s váma pohovořit. No, prosím. Vy k ním taky patříte? A, pardon. Pojďte dál, pánové. Posaďte se, v čem vám mohu pomoci. Paní Šípová, přišli jsme, abychom vám sdělili smutnou zprávu. Smutnou? Mě už může rozesmutit jenom to, když mi nevezmou rukopis nakladatelství. Ale to by asi neposlali vás, že jo? Ne, to ne. My máme za povinnost vám oznámit, že zemřel váš manžel, inženýr Moravec. Zemřel? Jak zemřel? Kdy? Dnes v noci. A obáváme se, že násilnou smrtí. Aha. No, tak přece jenom spáchal sebevraždu. Proč sebevraždu? No, že mi tím vyhrožoval. Já jsem mu řekla, že se rozvedeme, že... A on mě prosil, abych mu tím neubližil. Tedy nevyhrožoval. To byl takový jako druh psychického nátlaku. A vzhledem k tomu, že se mělo stání konat už... Paní Šípová, mohla byste se jít podívat na svého manžela? Ne, prosím vás, to ne, to ne, já nesnáším pohled na krev, já musím napsat 3 povídky, já je musím odevzdat dneska v nakladatelství, já jsem to slíbila, prosím vás, já tam musím, prosím vás, pochopte to, já nikam nemůžu jet. Ale to je hned tady, v loďi vašeho patra. Jak? Takže on to zinscenoval takhle. Proč mluvíte o inscenaci? Co je to jinýho? Vy jste tuto noc neslyšela žádný hluk. Ne, to jsem tedy neslyšela. Já jsem psala do 11 hodin, potom jsem si vzala 2 noxerony a spala jsem jako zabitá, protože já potřebuji být na dnešek fit, rozumíte? To chápu. Co chápete? Říkala jste přece, že musíte dodělat ty 3 povídky. Můžu ti něco říct? Čekal jsi, že na ní budu víc tlačit, co? Přesně. To uděláme, až na ní budeme připraveni, jako ona na nás. Co ti chceš říct? Že toho svýho muže zabila ona. Něco víc než já. Já vím jenom to, co ty, nic víc. Opravdu. Například nevím, proč nám ta paní spisovatelka řekla, že nesnáší pohled na krev. Jak na to přišla, že ten její muž je od krve, když ho neviděla? A sakra. Proč ses jí na to hned nezeptal? Protože na takový rozhovory nejsme dost připraveni. Ta paní přece o naší práci něco ví. My se s ní můžeme utkat, až budeme mít šanci vyhrát. Dřív ne. Verze o pachateli se nabízejí 3. Za prvé, Moravce mohl usmrtit někdo z okruhu jeho spolupracovníků nebo známých. Za druhé, Moravce usmrtila osoba, která se vloupala do bytu a byla přitom obětí přistižena. Za třetí, Moravce usmrtila jeho žena. Tu druhou verzi bych okamžitě škrtnul. Když budu vykrádat byt a majznu přitom majitele přes palici, tak přece tu mrtvolu nepotáhnu z 5. patra do 16.
Uvádíme všechny verze, které přicházejí v úvahu. Čím on ten Moravec v těch stavebních závodech byl? Šéfem výroby. To je dost velký zvíře. No, že po sobě bosové na stavbách jedou, tomu bych věřil, ale že by se chodili mordovat do bytu, to je trošku vycucaný z palce, ne? V úvahu to brát musíme. I to, že někdo někoho zabije v pátém patře a pak ho tahá do 16. Třeba ví o neschodách mezi manželi a chce vrhnout na Šípovu podezření. Ale to sakra riskuje, že ho cestou někdo uvidí. O půlnoci už není to riziko tak velký. Jenže na těch schodech nebo v tom výtahu by snad zůstaly nějaký stopy. Ten Moravec přece ztratil spoustu krve. To je pravda. Na ty krevní stopy se podívejte důkladně. Už na tom pracujou, ale musíme vzít v úvahu, že Šípová měla dost času, aby po sobě všechny stopy zametla. O něco tam zůstat muselo. No, taky doufám. Ještě nějaké otázky? Já. Jenom jednu. Čet někdo z vás něco o Šípoví? Já nic. Já ani nevím, že nějaká Šípová něco sepisuje. No, ty jsi taky se čtením skončil u Boženy Němcový. Takže ty svodní něco četl? Já? Já zásadně detektivky nečtu. A o českých už vůbec ne. Já jsem čet. Co? Povídku v časopise. Jaká byla? No, nebyla špatná. Musím si to sehnat. Prosím? Je doma. Co by dělal? Čte si. Já vám ho zavolám. Tati? No? Volá tě pan Jaroný. Nějak podezřele mě vyslýchal. To už má v popisu práce. Nazdar, Jaroslave, co tak mi scháníš? Ty se ještě ptáš, já tě scháním celý den a ty sedíš doma a čteš si. Já byl přes den u Moravce v podniku a u rozvodového soudu a taky jsem si zašel do té redakce pro to čtení. Pro jaký čtení, pro boha? Potřeboval jsem si obstarat nějaký povídky, co napsala paní Šípová. Vykašli se na povídky, tady se dějou velký věci. V jejím bytě, na botách a na šatech se našly krvavý skvrny a ty přitom nejsi. Když já se jim do takových věcí nerad pletu, oni si beze mě poradí líp. Ale představ si, že v té jedné povídce se pachatel poučil z nějakého amerického filmu, kde vražetkyně utloukla svou oběť zmrzlou kýtou, tu kýtu pak upekla a nechala všem sníst. A oni nemohli za boha najít ten vražedný nástroj. My jsme při té prohlídce taky nic nenašli. Nic se neboj, teď na ní dupneme a všecko nám vyklopí sama. No. Dobrý den, paní Šípová. Ano, bez pochyby já. Máme příkaz předvést vás k předběžnému výslechu. Tak co jiného se taky dalo očekávat, že? Mohu se převléknout? Ale jo, ale půjdeme s vámi. Bojíte se, že vám vyskočím z okna? Paní Šípová, taková řeč je úplně zbytečná. Pardon, pán není majitelem smyslu pro humor. Paní Šípová, na základě dosavadního šetření jsme došli k závěru, že váš muž byl zabit. Mohla byste se k tomu vyjádřit? Vyjádřit? Já se nemám k čemu vyjadřovat. Jaké své účasti na jeho smrti? Já s tím nemám nic společného. Jak nám teda vysvětlíte, že na některých částech vašeho oděvu a obuvi byly nalezeny stopy krve? A to stejné skupinové vlastnosti, jako byla krev vašeho manžela. Na jakých částech? Na lemu dlouhých černých dámských kalhot, na levém rukávu červeného svetru, pod ozdobou černé levé boty a konečně na žínce. V jejímž materiálu byla prokázána také. No,
Vidím, že budu muset začít od začátku. Na včerejší večer, respektive na noc, jsem měla domluvenou schůzku se svým přítelem. Jeho jméno do toho snad zatahovat nebudeme, ne? Pokračujte, prosím. Můj muž byl velmi žárlivý, chorobně žárlivý. Podplatil si dokonce sekretářku v nakladatelství, kde můj přítel pracuje, takže o té schůzce věděl mě, ale řekl, že jede za svou bývalou ženou a za svými dvěma dětmi do Liberce a že jim chce odevzdat dárky k Vánocům. Větrala jsem, podívala jsem se z okna, viděla jsem, že u zadní strany tak za domem stojí jeho bílý Fiat, takže mi bylo jasné, že mě zase chce špehovat, jako ostatně už mnohokrát. Já jsem chtěla jít dolů, že mu strčím za stěrač lístek, tak co dělá Liberec nebo tak něco, ale... No pak mě to prostě tak otrávilo, že jsem nikam nešla, dokonce jsem zavolala svému příteli, že nic nebude a... No, sedla jsem si a pracovala jsem. Kolem 11. zazvonil u dveří, jako ostatně mnohokrát. Můj muž zazvonil jednou, dvakrát, potom klepal, já jsem neotevřela, pustila jsem rádio. Kolem půlnoci jsem zhasinala, šla jsem spát. Předtím jsem se ale podívala před dveře, jestli tam něco nezůstalo. Můj muž tam totiž obvykle něco nechával po takových nezdařených návštěvách. Nejčastěji dárky, které jsem mu dala já. Někdy také. Něco, co přinesl sám, aby se mě usmířil. Dokonce tam nechával několikrát ty peníze. Já jsem ty věci sbírala, prosím vás. Nemůžete toho nechat. Děkuju. No, já jsem ty věci sbírala, protože mi bylo ráno trapně, když to lidi našli. Tentokrát tam stál můj pohár. Získala jsem ho za první místo v seskoku padákem. Můj muž si ho chtěl vždycky nechat a říkal, že mu bude připomínat, jakou má statečnou ženu. No, teď mi ho zhrzeně vrátil. Sebrala jsem ho. Přitom jsem si všimla, že jsou otevřené dveře do lodžie, tak jsem je šla zavřít. Já nevím, proč to. Tam jsem viděla, že leží postava. Mně bylo jasné, že to je Vlastíka, že spáchal tu dlouho ohlašovanou sebevraždu. Já jsem šla k němu, chtěla jsem se podívat do obličeje. Tak jsem ho chytla za rameno, jenomže zrovna jel výtah. Lekla jsem se, že mě někdo uvidí. Vlítla jsem zpátky do bytu, zavřela jsem dveře, propadla jsem panice. No. Doma jsem potom viděla, že mám na botách jeho krev. Tak jsem to umyla žínkou. Svetru a kalhot jsem si nevšimla. Paní Šípová, můžete mi říct, proč jste neposkytla svému manželovi pomoc? Jakou pomoc? Já jsem si myslela, že je mrtev. Vy jste to nějak zjišťovala? To ne, já nejsem doktorka, v takových věcech se absolutně nevyznám. Prostě jsem si myslela, že se zastřelil. A proč jste nám nález mrtvého neoznámila?
No, to jste snad ode mě nemohl ani očekávat. Proč ne? Prostě jsem propadla panice, že jsem za jeho sebevraždu nějakým způsobem zodpovědná. Proto jsem vám taky to ráno všechno zapřela. Tak vy jste za jeho smrt odpovědná? A jak? No, řekla jsem mu přece, že se s ním rozcházím, že se s ním dávám rozvést. Jenomže situace je bohužel jiná. Váš manžel nespáchal sebevraždu, ale byl zabit. A vám jako autorce detektivních příběhů nemusím vysvětlovat, jak se tím zdržením stížila naší práci. No jo. Já jsem přesvědčená, že se s tím naše bezpečnost poradí. Prosím vás, dejte mi auto na cestu domů. Paní Šípová, domů zatím nepojedete. Budete zajištěna po dobu 48 hodin a o dalším rozhodne prokurátor. Dovolte mi, pánové, abych to označila za akt ubohé pomsty. Můžete mi například říct, čím jsem ho asi tak zabila? To najdeme taky, buďte bez obav. Hodně štěstí. Víme mi aspoň o něco víc než předtím. O něco snad ano. O co? Já někdy četl, taky jsem si to zapsal, že spisovatelky vynikají schopnosti vykreslit své příběhy do nejmenších podrobností. Muž má spíš takovéto globální myšlení, zatímco žena přesvědčuje pravdivostí detailů. Krásně. A co my s tím? No ta paní mi to potvrdila. Já si myslím, že to byl hodně moc hezký výkon. No dobře, ale já pořád nechápu, co z toho plyne. Z toho plynou tři věci. Za prvé. Že ta paní není hloupá, že o naší práci lidé co sví. Za druhý, že nás tím pádem podceňuje. A za třetí, že je dost impulzivní a možná, že by se dala strhnout k nepředloženému výroku. Což zatím neudělala? Což zatím udělala, neboť vyjádřila svou jistotu, že nikdy nenajdeme vražedný nástroj. V tom se cítí naprosto pevná v kramflekách. Zdá se, že kdybychom tu věc našli, tak se ta paní Šípová sesype. Do toho ovšem máme hodně daleko. I když jsme ji už při něčem přistihli. Já si naopak myslím, že kde jsme ji přistihli, tam se z toho vyzula. Když jsme jí to řekli. Já ti nerozumím. Jsou věci, které jsme jí neřekli a necháváme, aby ona vyprávěla nám po svým. Například? No, například říkala, že se chtěla rozvést ona, zatímco já zjistil, že žádost o rozvod podal její manžel. Proč jsi to hned nevpálil? Protože nechci, aby mi vyprávěla další šikovně vymyšlenou pohádku. Nazdar, detektivní tandéme. Nazdar, chlapče. Vy prý máte mrtvolku, máte mordířku, než ty stojí domluvit, aby se přiznala. Kamile, poslechni. Ty seš na tyhle mezilidský vztahy. Chtěl jsi říct mezipostelový notýsku? No, vidím, že mi rozumíš. No. Je možné, aby se jeden zdrhnul z manželství a dělal si, co chtěl, zatímco ten druhý, který mu na tom manželství záleží, se chtěl rozvést. To se děje dnes a denně. Takový obšourník se nedá rozvést, protože mu to takhle vyhovuje. Ale kdo je tady ten, komu na tom manželství záleželo? Podle mě to je Šípová. Přece říkala, že má přítele, teda milence, z nějakého nakladatelství. No, to se mi taky zdálo šikovně zahraný, jako že nám nechce prozradit jeho jméno a potom se jako podřekla, že je z nakladatelství. Budete obědvat? Jo, já si dám to, co mají pánové. Jo, ještě slečno, řekněte mi, nechtěla byste po šichtě navštívit kino Blaník? Dávají tam pěknou věcičku, kde se budete nádherně bát. A máte ty lístky dva? No, samozřejmě. Budeme se bát spolu? No, tak to já bych potřebovala tři. Pro manžela. Dobrý den, já hledám pana redaktora Knoblocha. Mám nutkavý pocit, že těch Knoblochů tady zas tak moc být nemůže. Pojďme trochu ven. Máte tady nějaký klidný místo?
Nemáme, a jestli nesete nějaký rukopis, tak si musíte na lektorát. Ne, rukopis nenesu. Promiňte, ale my tady opravdu nemáme žádné místo. To nevadí, probereme to tady. Já jsem vás vyhledal, protože jste redaktorem knihy, tedy budoucí knihy Evy Šípové, která se mi si jmenuje Povídky na ostří nože. Ano, to je zatím jenom pracovní název. A kolikátá je to kniha, paní Šípový? První. A jak je to s ní daleko? Lektoruje se, takže čekáme. A máte nějaký zprávy? Zatím ne. Ale volal jste včera a předevčírem paní Šípovou. Já? Ne. Volal. Soukromně. Ano. Měl jste s paní Šípovou domluvenou schůzku na 17. prosince večer. To je čistě moje soukromá záležitost. To je sice pravda, ale když jde o vyšetřování závažného trestního činu, tak bych byl moc rád, kdybyste nám pomohl. Kdo závažného? Vraždy. Ona je mrtvá? Ona ne. Její manžel. Ale my jsme se neznali. Byla mi přidělena. Pane Knoblochu, měl jste s ní poměr? Jednou. Ale to bylo náhodou. My jsme oslavovali, že jí šéfredaktor podepsal smlouvu. A totiž za 9 měsíců vlastně nedostala žádné větší peníze. I když je to jistotva stačilo na zaplacení dluhu. A toho 17. 17. To jsme neměli domluveno nic. Prosím vás, já jsem ženatý a bydlím u rodičů své ženy, tak... Takže jste se sešli a oslavovali u ní. Ale kde pak? Ona to před svým mužem taky tajila. I když se rozváděli? Oni se rozváděli? Tak vám děkuju. Co je novýho? Dost velký krevní nález na tomhle kufru a nějaký stříkance na tom menším. Kde byly ty kufry? Tamhle nahoře. Co v nich je? Starý knihy. Taky jsme si říkali, že dostat to nahoru není jen tak. Zřejmě má paní Šípová dost velkou sílu. Asi jo. Dobrý den. Thank you.
Zítra to máš. Zdrav. Ahoj. Naschledanou. Paní Šípová, při prohlídce vašeho bytu jsme našli další stopy krve, k kterým byste se měla vyjádřit. Já už jsem se vyjádřila ke všemu. Ke všemu ne. Například? Například ke dvěma kufrům, které byly uloženy na skříni v předsíni a na kterých je vůbec nejvíc krevních skvrn. Jak se tam, prosím vás, dostali? Jednoduše. Když jsem dělala pořádek ve svém bytě, likvidovala jsem i všechny věci, které tam přinesl můj muž. Tak jsem vzala i jeho knihy, nacpala je do těch dvou kufrů a vystrčila za dveře. Věděla jsem, že ten večer můj muž přijde ke mně, no tak jsem chtěla, aby si je rovnou odnesl, což jsem mu také řekla. Když jsem potom v noci otevřela, tak byl na prahu jen můj pohár, ty kufry už tam nebyly. Jak se teda ocitli u vás? Jednoduše. Když jsem objevila mrtvolu, našla jsem i ty dva kufry. Proč jste je brala zpátky, když ty knížky nepatřily vám? Ty knížky ne. Ty kufry, ano. Ještě chcete něco vědět? Ano. Proč jste nám to minule zamlčela? No, zapomněla jsem. To přece není podstatné. Pro nás ano. No, když je to pro vás podstatné, tak na tom bádejte. Vaše vysvětlení považuji za velice nepřesvědčivé. Já? Já jsem nepřesvědčivá? A co jste vy, prosím vás? Co jste vy? Vy si nedokážete najít jiný motiv a jinou stopu jenom proto, že můj byt byl nejblíž. Co pak nechápete, že kdybych chtěla svého muže zabít, že bych to nikdy neudělala takovým diletantským způsobem? A jakým? Jsou desítky mnohem jednodušších a mnohem spolehlivějších způsobů. Jakých? Otrava plynem. Velice pracné, skoro nemožné. Ucpávání všech škví v oknech a ve dveřích, aby to oběť nepoznala. To trvá všechno strašně dlouho. Tak střelná zbraň. A kde jich seženete? A jak zabráníte tomu, aby vás nikdo neslyšel? Autohavárie. Autohavárie, která spolehlivě usmrtí, je takřka neproveditelná. Já jsem ve svých povídkách popsala desítky takových způsobů. No, na papíře jde všechno snadno. Jenomže vy jste je vůbec nikdy ani nečetl. Budete se divit, ale četl. Sedněte si. Jistě. Páni vyšetřovatelé se dávají na uměleckou kritiku? Prosím. Já na vašem místě bych spíš hledala vražední nástroj. Ovšem pro vás je mnohem pohodlnější nechat mě sedět týdny a měsíce ve vyšetřovací vazbě, že? Vy ve své omezené a tupé sebejistotě prostě naprosto klidně zničíte úplně nevinného člověka. Vás by měli soudit, vás a ne mě! Tak už to bylo dost! Příště ji nezastavuj, když se rozlobí. No dovol, přece se nenecháme urážet. To nám vadí ze všeho nejméně, ale ona nám přitom něco zajímavého poví. Tak to mi řekni, co nám dneska pověděla zajímavého. Znovu potvrdila, jak si je naprosto jistá tím vražedným nástrojem. To přece víme. Víme, víme, ale neumíme na to odpovědět.
den. Nadporučík Pekař. Šíp. Když dovolíte, tak bych zůstal venku, abych věděl, jak ty moje kuřátka vypadnou z éra. Klidně. Přišel jsem se zeptat na vaši bývalou ženu. Jo tak, vy myslíte tu slavnou spisovatelku. Z vašeho manželství zůstalo dítě, že? Jo, holka. A jak se vám to podařilo, aby byla přidělena vám? To soud dělá velice nerad. Ve většině případů dítě vybojuje matka. Ona vám ho přenechala. A kde pak přenechala? Zkrátka zdrhla. Ale já jí dost schazuju, co? Dost. No, to bude asi tím, že nemám rád, když na mě někdo dělá nějaký velký ramena, víte? Nebo když si myslím, a co jako parašutista? Jdeš mi všichni dohromady. Je to dobrý? Jo. Dobrý. No, nebyla špatná, ale taky žádný lumen. No a potom stejně to dělala všechno jenom kvůli tomu, aby se co nejrychleji proslavila, jenomže v naší branži to není tak jednoduchý, kamaráde. Taky toho brzy nechala. Nechala toho jako mistryně republiky a to je, myslím, dost velký úspěch. Jako mistryně republiky, kde jsi to vzal? Viděl jsem u ní takovej pohár. Jaký pohár? Pohár, že je mistryně republiky. Počkej, počkej. Kdy, kde? V Přerově v roce 74. Tak ona ho sebrala. Co? Já, v tom Přerově jsme chytli hrozně špatný počasí. Někteří už měli seskoky za sebou. Potom padla mlha, začalo pršet a bouřka. Zkrátka počasí pod psa. No, takže všechny výsledky se museli anulovat a druhý den jsme začali znovu. O, všichni s tím samozřejmě souhlasili, akorát Evička, že prej ne, že už skákat nebude. On se ten první seskok se jí poměrně dost dobře podařil. Tak jsem si vzal stranou a říkal jsem jí, hodivej se, děvenko, tohle to dělat nemůžeš, mezi paragánama se takový věci nedělají. A ona se sebrala a ujela. Potom za 3 dny, když bylo rozdílení cen, tak nám chyběl pohár za 1. místo. Mysleli jsme si, že ho v tom bouřkovém čurbesu někdo čmajznul, tak jsme honem scháněli nějaký náhradní. No vidíš to? A ona mistrině. Jenže tam byl mosazný štítek s jejím jménem. No, prosím tě, to ti dneska udělá každý klempíř. A přišroubuješ si ho sám, ne? To je pravda. No, vidíš. Prosím. Paní Moravcová, dovolíte. Nebudu vás dlouho zdržovat. Omlouvám se vám, ale nemáme času na zbyt. Prosím, ptejte se, co potřebujete. Jenom jednu věc. Děkuji. Měl k vám váš bývalý manžel přijet 17. prosince a přivez dárky dětem? Proč 17.? Měl přijet na Štědrý den a strávit s námi celé Vánoce. Promiňte, že se ptám. On se k vám tímto způsobem vracel? Ne. To udělal už v září. Přijel a řekl, že se přestěhoval zpátky do svého bytu. Prosil mě za prominutí. Prominutí, že vás opustil? Ano. A vy? Začali jsme žít jako rodina. Jezdil k nám každý víkend. A příští měsíc jsme se měli přestěhovat do Prahy. Teď se vás zeptám na jednu nehoráznost. Víte, proč se rozešel s Evou Šípovou? To bylo docela jednoduché. Pochopil, že jí šlo vždycky jen o peníze. Aby mohla žít, jak se říká, na volné noze, tak potřebovala někoho, kdo by ji živil. Tak si vyhlídla mého muže. Přeložili ho v té době z Liberce do Prahy. Dostal byt ve stejném domě. Než jsme se přestěhovali za ním, tak se to stalo. Takže když jí oznámil, že od ní odchází? Tak se prý rozzuřila k nepříčetnosti. Manžel mi říkal, že si to ani neumím představit. Dobrý den.
Doktor Kubička. Ano, to jsem já. Co pak jsem provedl? Vůbec nic. Jen jste pro nás pracovával Evu Šípovou. Ano, pojďte tady. Něco vám nesouhlasí? To ne, zdá se mi to velice přesné. Vy jste nám napsal, že jde u Šípové o hysterickou psychopatii, to je o psychickou poruchu, nikoli chorobu. Dále píšete, že se to projevuje neúměrnou reaktivitou, takovou touhou po sebe upletnění a sníženou kontrolou citu s převahou budové stránky. Ale pak píšete, že v jejím jednání převládá účelová složka. Není to tak trochu jedno proti druhému? Ale vůbec ne, té ženské to myslí velice dobře do určitého okamžiku. Do kterého? Když se něco silně dotkne, něco ji ohrozí nebo zesměšní, to se pak nezná. My tomu říkáme psychogenní zevní vlivy. Zjistili sami, jak v takových případech bývání. Zjistili. Tehdy je hystericko-psychopatická osobnost schopná jim i zabít. Ano. Dobré litro. Dobrý litro. Klíč? Zuzanka tam ještě není? Ne, od vás jen Rudla Pekas. Ale ten už dobrou hodinu. On tam někoho má? Ne. Jak ho znám, tak on si medituje docela sám. Aha. Ahoj, Rudolfe. Nazdar. Dneska končíte? No, rád bych. Chystáš se na to? Zkouším si varianty. Čeho? Toho, co mi paní Šípová odpoví. A myslíš si, že jsi připravený na všechno? Snad jo, ale ona jistě taky. No. Rudolfe, můžeme ti nějak pomoct? Teď už si musím vystačit sám. Nazdar, Rodinku. Nazdar. To byla noc, madam. Ta to umí moc, madam. Kamaráde Notes, já ti řeknu, to byla... A, náčelník. Povšimni si, Břeťo, kdo má z nás nejvzornější docházku. Já si povšimnu především toho, kdo mě dneska první na telegramech usmí. Ale no, dovol. Nazdar, ano. Dobrej to. Dobrý den. Nazdar, ryby, zdar, soudruh náčelníku. Nazdar, nazdar. Pánové, jak když se tak koukám na toho našeho Rudyho, tak mám pocit, jako by se chystal k maturitě. Víš, kamera, že mám taky takový pocit. Paní nadstrážmistr, celá číslo 95, tři obviněné. Hlášení podává obviněná Novotná. Obviněná Šípová, vystupte. Thank you.
Jestli bys dovolil, já bych dneska začal ten výslech sám. Samozřejmě. Nevím, proč mě žádáš tak oficiálně. Promiň, jsem z toho trochu nervózní. Zatímco paní Šípová bude úplně klidná a suverénní. Hm? Asi jo. Že už by to byli oni? No to je pro mě. Děkuju. Co to máš? Vstupte. Dobré jítro, pánové. Dobré jítro, paní Šípová. Tak to kde pak se nám objevila zase další krev? Paní Šípová, dneska bych nerad mluvil o krvi, spíš bych se zeptala něco jiného. Ptejte se mě, na co chcete. Dáváte k tomu tady cigaretu? No, já myslel, že sportovci nekouří. Já už nejsem sportovec nejmín 10 let. No, ale když je někdo mistrem republiky, na to se přece nezapomíná. To víte, že ne. Prosím, posaďte se. Čím byl váš první muž? Nejdřív vojákem, potom instruktorem ve svazarmu. A teď? No, teď už nevím, teď už mě to nezajímá. A přece spolu máte dítě? Dceru. A kolik je jí let? Bude jí 14. No, tak to už je slečna. A co pak on se za ní nikdy nepřijde podívat? Ona je teď u něho. Aha, pardon, pardon. Takže za ní vlastně jezdíte vy? Vždycky, když mohu. No, na to si přece čas vždycky najdete. Samozřejmě, ale občas to nejde. Když něco píšu, tak musí jít bohužel všechno stranou. A přece jste se stačila znovu vdát. To byla čirá náhoda, že se Vlastík nastěhoval do našeho domu. Asi před 2 lety, že? No tak nějak. Kdy se od vás odstěhoval? On se vůbec neodstěhoval. Já myslím z toho vašeho 16. poschodí do toho svého 5. My jsme oba bydleli pořád v obou bytech. Říkala jste nám, že často chodil k vašim dveřím a něco vám k ním pokládal. To už snad bydleli v tom 5. poschodí. No, několik dnů. Snad měsíců. Dnů. No, já se s vámi přijít nemluvit a musíte vědět líp. Já jenom vím, že od září jezdil pravidelně každý víkend za svojí bývalou ženou a za dětmi. To vám říkala ona? A snad žili už dokonce normálním rodinným životem. To vám říkala taky ona? A všichni se k němu chtěli přestěhovat do Prahy. To vy nevíte? Já jenom vím, že to bylo vroucí přání, paní Moravcové, nic víc. Nezlobte se, paní Šípová, ale když se otec chystá strávit s rodinou Vánoce, tak to vypadá na dobré rodinné soužití. No přímo idyla. Proč vás to zlobí? Vy jste s ním přece Vánoce trávit nechtěla. To se neví. Přece byste je trávila se svým přítelem, ne? Vy máte strašnou péči o mé Vánoce. Nás to zajímá jenom proto, že 17. prosince inženýr Moravec žádné dárky do Liberce vec nechtěl. A proč taky, když chtěl přijet na Vánoce domů? No to by se vidělo, kam by přijel nebo nepřijel. Kruci, nechte toho! Vy si podáte žádost o rozvod a pak vás zlobí, že si váš muž s někým vyjedná Vánoce. No, přece, když jsem ji podávala, tak jsem na žádné Vánoce nemyslela. Krom toho, že jste si žádnou žádost o rozvod nepodala. Jak to? Chceme tím říct, že ji podával inženýr Moravec. Jenomže já ho k tomu přiměla. Proč, prosím vás? No, protože mě o to prosil. Protože nechtěl, aby to před rodinou vypadalo, že je to on, kdo je opuštěný. A vy jste mu v tom kvůli té rodině vyhověla? Ano. Jestli je to tak, jak říkáte, paní Šípová, tak já nabývám dojmu, že mu opravdu na té rodině záleželo. Spíš jim, aby z něho vyrazili všechny peníze. Ještě, že jste mě připomněla, jak vy jste spolu finančně vycházeli a jakým způsobem jste přispívali na společnou domácnost? Velmi jednoduše. Byli jsme na sobě naprosto hospodářsky nezávislí, což znamená, že jsme se prakticky o příjmy toho druhého nestarali. Co to znamená být hospodářsky nezávislí? Mít dost pro svou vlastní spotřebu a rezervu na zlé časy. A co to znamená zlé časy? Z
Spisovatel na volné noze musí myslet na to, že mu někdy něco nevezmou, nebo že se někde něco zdrží, třeba v tiskárně díl, než předpokládal. Kolik by tedy měl mít spisovatel v dobrých časech ročního příjmu? 60, 80, 100 tisíc. A vy teď máte časy dobré nebo zlé? Dobré, děkuju, nestěžuju si. I když váš příjem za posledních 5 let byl kolem 10, 11 tisíc ročně, a letos to nebude lepší? To není pravda. To je pravda. Já jsem měla před vydáním knížku. Za kterou vám zatím vyplatili jenom první třetinu. Po srážkách necelých 9 000. Zbytek v nedohlednu. A povídky v časopisech? Stovkové honoráře. Ježiš, vy toho víte. Řekl bych, že to bylo od vás dost odvážné jít na volnou nohu. To je moje věc, vy mě živit nemusíte. Já ne, ale váš zemřelý manžel ano. Co byste si bez něho počala? No snad už jsem bez něj byla, ne? 3 měsíce. A poznala jste, že by to takhle dál nešlo. No naopak, náhodou to šlo dobře. Zapomínáte, že jsem měla přítele. Ženatého. A taky v nevalné finanční situaci. Co jste chtěla dělat, když jste zjistila, že se jako spisovatelka neuživíte? Chcete říct, že jsem tak špatná spisovatelka, nebo co? To musíte vědět vy. Před 2 lety vás existenčně zachránilo vaše manželství s inženýrem Moravcem. Jenomže ten se vrátil ke své rodině a podal žádost o rozvod. Ten rozvod se měl konat 18. prosince. A tak jste mu 17. prosince večer zavolala s úmyslem celou situaci zvrátit. Jako důvod jste uvedla, že mu chcete vrátit knihy. Ty knihy jste dala do 2 kufrů a postavila do lodžie. Inženýr Moravec sice přišel, ale na žádný váš návrh ani slib, ani prosbu nepřistoupil. Naopak potvrdil svůj úmysl se rozvést. A co víc, vrátil vám i váš pohár mistryně republiky v parašutismu, který symbol toho, co u vás nejvíc obdivoval. A tehdy jste poznala, že je všemu konec. Manželství i životu na volné noze. Vyprovodila jste svého muže až do lodžie a tam jste ho několikrát udeřila do temené hlavy. Já. Čím? Čím? Dímelem. Nesmysl. Jak to chcete dokázat? Já vím, paní Šípová, že jste ten pohár pečlivě vycídila, to já vím. Ale zapomněla jste na jedno. Že se nepatrný zbytek krve dostal tady pod ten štítek, který jste si nechala vyřídit hned potom, co jste v Přerově ten pohár ukradla. No to je lež. To není lež. Vy jste přece nikdy žádnou mistryní nebyla. A ten štítek jste přišroubovala špatně, takže netěsnil. Vy jste zkrátka dělala všechno na půl. Vy jste odbyla i tu vraždu vašeho manžela. A takhle se to nějak přihodilo, že? Stopama krve pod štítkem to teda byla věc. Tak snad to přišel, aby to taky prozkoumali. Pošli jim to do laboratoře, ať se na to podívají.
Možná, že tam opravdu něco najdou.